znovu shrnutí o nadcházející epizodě, znovu shledání z páté série neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy uniklé informace, abyste si neskazili epizodu, tak jdeme na video. Datum této epizody je stanoven na 1. listopadu v úterý o 10.20 ráno. Epizoda vyjde ve francouzském dabingu na stanici TF1 TVOU. Epizoda vyjde v českém dabingu 30. listopadu v 18.30 na kanálu Disney Channel CZ. Spoilery z epizody. Z epizody. V této epizodě Marinette použije poprvé svůj Kagatamu. Kvagatama je menší kouzlo, které může vyrobit jen Kwami, který jej daruje svému držitelovi daného Mirákula při zvláštních příležitostech, jako jsou narozeniny a výročí jejich držitelů. Díky Kvagatamě může daný držitel, který jej drží, komunikovat se svými předchůdci, jak se jmenují držitele beroučího Mirákula, které byly ukázány v traileru. Informace. Tyto informace ohledně bývalých držitelů beroučího Miráku dohledal a poskládal SV Cartoon. Na Twitteru dala se jen taková česká spojka. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dávám vědět ve videích či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.